Nazdárek. V dnešním videu budeme dělat pořádný špíz na grilu s bramborovou kaší. Tak. Vepřová kotleta, ne houby, tak, co k tomu budeme, tak už ne. Co na to použijeme? Vepřová kytá, točený salám, červená cibule, červená paprika a špek. Teď si připravíme všechny ingredience na špíz. Jako první jsme si nakrájeli maso na takové kostičky. Pak samozřejmě červenou cibuli, papriku, špek a točený salám. Střídáme to podle chuti, každý špíz může být trochu jiný. A nakonec to osolíme, opepříme a můžeme přidat trochu sladké papriky nebo grilovacího koření. Teď si naše špízy zabalíme do alubalu. Naše špízy si teď dáme na grill. Budeme je grillovat cca 25 minut, mezi tím to budeme otáčet, aby se opekly ze všech stran. A teď se přesuneme ke grillu. Uděláme si bramborovou kaši. Brambory máme uvařené a teď si uděláme bramborovou kaši. Dáme tam máslo, mlíko a trošku smetany. Tak a teď to jdeme sníst. Maso bylo šťavnaté, Bůček, krásný šťopavoučký. paprika s cibulí tomu dodávali skvělou chuť. Pokud se vám video líbilo, dejte do komentářů like. Pokud se vám video líbilo, dejte like a do komentářů napište, co byste dali na špíz vy. A uvidíme se u dalšího videjka. Zatím čau. čau.